Ještě se vám to líbilo, tak nesmíte hodně. Bobcové flétny, Amálka Šafaříková, Verča Poštíková. Příčné flétny, Natálie Nováková, Julie Holmanová, Eliška Šárová. Alt saxofony, Anička Jedničková, Dan Mako. Kačka Panáková tady na ten velký saxofon. Míša Duliník, klarinet. Na trompetu nám dneska hráli Jakub Švejda, Vojta Černý, Luky Osáhlo, Peťa Nikrý, a naše Vojka tady, rozlučná, Anda Nachtigal a Vojta Stejská. Tak doufám, že vidíte na kytaristy. Míša Bengel kytara, Ríša Trnka kytara, Ema Jedličková bas kytara, Martin Cíkora bas kytara, a na bicí Víťa Gricinko a Verča Ozgová. Nejsou vidět, ale jsou tam. Mají trupy dopředu určitě. A pozveme si ještě všechny zpěváky na potlesk. Dneska vám zpívala Laura Muchová, to má dneska svátek. Laura, pojď za náma. Ne je Seidlerová, ne je to taky za náma ještě. Pojď, bude se fotit, pojď. Ellen Mikesková, dneska měla premiéru s kapelou, zvládla to skvěle. A to je Růžička. Já prosím pozvu i své dva kolegy, kteří se mnou celý program připravovali, zkoušeli jsme spolu, psali aranže, Luboš Patras a Max Ševčík. A nezapomněli jsme samozřejmě na klávesy, tady máme Viléma Kočího na klávesy, Lucku Lamačovou a Rudolfa Halika. Na koho jsem zapomněl? Ano, dnešním pořadem vás provázel
Radek Matoušek. A my se teď trošku zcukneme. Trubky, pojďte za náma. Tady na pódiu si klekněte, ať si vidět řada za váma a někdo na nějaký dobrý telefon nám určitě udělá super fotku, že jo? Pak nám ji pošle. Klidně pojďte všichni, to mi vadí. Tak pojďte. Tak si klekneme někdo. Ať jsou vidět za váma. Ať jsou vidět kytary za váma. Jste vidět? Vidíte je všechno? Já se nám do toho hledu. A my se usmíváme a jsme šťastní, že to máme za sebou. Když jsme vyhráli zlato na Olympiádě, tady byli. Jo, jestli budete vidět jak na něj, já to tam trošku zkažu zkušit.